Kúp si takéto tričko a vyhraj 4K akčnú kameru alebo ľubovoľné ľahkozliatenové disky veľkosti do 17 palcov od AZ, DOC alebo Decent podľa vlastného výberu. Alebo vieš čo? Kúp si takéto tričko a vyhraj toto moje auto. Našej Top Speedárne pokračujeme na tému pneumatík, ale nebudeme sa rozprávať o tom, či je dobré prezúvať na zimné gumy v zime. To už asi dnes nikto normálny, príčetný nespochybňuje. A rozprávať sa budeme o ďalších konštrukčných detailoch a zaujímavostiach o pneumatikách, o tom, čo máme obuté. Takže ja som veľmi rád, že pokračujeme v téme s našimi hostiami. Hinek Serafín z AZ Pneu, Martin Kraus, technik, ktorý má na starosti aj tie technické otázky, a zo spoločnosti Continental Barum pán Jozef Karas. Pani, pokračujeme teda na tému tých zimných pneumatík, ale ako som hovoril, nebudem vás oberať o čas radením, že keď teda klesne tá teplota pod 7 stupňov a tak ďalej. Toto motoristi chronicky poznajú. Poďme sa rozprávať hlavne o dvoch veciach, ktoré sa týkajú zimných pneumatík, a to je poprvé, keď sa končí sezóna, nechávam ich na náprave, majú nejaké 3, 4, 5 rokov, ešte chvíľu vydržia. Ako sa pozeráte na dojazdievanie? Ja viem, že predajcovia by boli najradšie, aby sme čo najrychlejšie tie gumy vyzuli, ale hovoríme aj z hľadiska bezpečnosti, ale aj z hľadiska ekonomiky. Tak my sme taky používatelé a stejně taky za pneumatiky nějakým způsobem musíme platit. Furt bych si měl být vědom, jakoby teda s čím vlastně jezdím. Největší riziko možná potom vzniká při těch zimních pneumatikách v létě na dešti. Ono na suchu se to bude asi chovat ještě jak tak normálně. Jo, že tam ten, když nebudou úplně extrémní tepla, tak když to bude nějaký to přechodový období, tak tam asi třeba ani ten normální běžný řidič nepozná, ale v případě té vody to má tendence se chovat vlastně podobně, jako se chová letní při tom, když je zima. No, já se přiznám, že žil jsem asi celý život v omyle, lebo mně se právě vzhledem na ten větší vzor té zimné gumy zdalo, že v podstate na vode by nemala mať až taký problém, že by nemal byť ten problém taký zrejmý, ako hovoríte, lebo v podstate ten vzor zimnej gumy väčšinou má pre mňa na pohľad aj nejaké tie odvodové drážky. Lebo ako aj vidíme, v podstate tá letná guma je uzavretá svojím spôsobom v strede, aj keď samozrejme má nejaké tie bočné otvory. Takže je to naozaj na vode také zlé? No, celkovo tá zmes sa inak správala, bude mekšia, čiže aj v zakrutách alebo v tých kritických situáciách tá pneumatika nebude robiť to, čo má. Ona celkovo, ak je mekšia, tak v tej zakrute môže to auto chcieť uísť ako keby v podstate a nemá tak dostatočný odvod tej vody. Nemá takú styčnú plochu s tou, keď si pozrieme, tá klasická letná pneumatika je hladká. Má lepšiu tú styčnú plochu s tou vozovkou, ako keď je v podstate lamelová, čo je dobré na tú zimu. Ona nebude tak odvádzať tú vodu a bude sa šmýkať tá pneumatika na tej mokrej vozovke, tá zimná v lete, keď bude tá teplota vyššia. Ako sa na to pozerajú výrobcovia z hľadiska konštrukcie tej zimnej gumy? My dokonca aj vidíme, že tie zimné pneumatiky použité v letnom období majú aj horšie brzdné vlastnosti, teda určite aj na vode zvlášť. Pokud zákazník a má k tomu asi vesměs důvody ekonomické se rozhodne dojíždět ty zimní pneumatiky v létě, tak to chápu u lidí, kteří v vozovkách kteří jezdí po městě v malých rychlostech, jo, kde ty rozdíly nejsou tak dramatické. Jo. Potom se bavíme o někom, kdo jezdí opravdu rychleji po dálnici, jezdí větší dálky, tak na první pohled ta pneumatika může fungovat, tam vyloženě nemusí úplně degradovat to vozidlo, pokud jedu v přímém směru, ale samozřejmě, jak to bylo řečeno, ta pneumatika nemá třeba takovou boční stabilitu právě v těch vyšších rychlostech a problém nastává v okamžiku, kdy jedu v nějaké minimální vzdálenosti za vozidlem, které je na letních a je potřeba kritického brzdění, tak ačkoliv můžeme mít stejnou reakci na, vlastně na brzdě, tak jenom díky tomu, že ta letní pneumatika zabrzdí dřív přede mnou, než ta moje zimní, tak už dojde k nějaké kolizi, k nějaké srážce s tím vozidlem, které jede přede mnou. Takže to jsou takové ty extrémní případy, které samozřejmě potom v praxi ukazují na to, že ta zimní pneumatika ztrácí tu přilnavost i na suchu, i na mokru vůči tady té letní pneumatice, ale samozřejmě je to otázka vždycky těch uživatelů nebo těch řidičů, jestli jsou schopni tady toto riziko podstoupit a jsou si toho vědomi. Jo, potom, když se budeme bavit, že určitě jsou zase proti tomu zákazníci, kteří by zimní pneumatiky nikdy v létě nedojížděli, protože mají třeba sportovní vozidlo, kde potřebují užít maximální potenciál, výkon a ta zimní pneumatika ho opravdu degraduje. Proto my třeba jsme se paradoxně zaměřili i na tuto kategorii zimních pneumatik pro supervýkonné vozidla, tak, aby
vlastně ta pneumatika byla zacílená ne na jízdu na sněhu, na ledu, ale aby měla velmi dobré vlastnosti v rámci suchého handlingu. Jo. Takže je to vždycky ještě o tom, jaký typ toho designu zrovna ta pneumatika má, ale to už jsou takové jako docela specifické záležitosti. Nicméně asi jsme to tady popsali, rozdíl v brzdné dráze, v ovladatelnosti toho vozidla, násobí se to zase s tou rychlostí. Jo, takže je to takový začarovaný kruh. Jasné, čiže ak to mám opäť zhrnúť do nejakej takej rady, nie je to vylúčené, nebudeme sa nikto tváriť, že sme v živote tú zimnú gumu nepoužívali pár týždňov, pár mesiacov ešte v lete. No ja sa priznám, že ja by som napríklad na nej asi nešiel do Chorvátska na dovolenku, lebo mám taký pocit, že to tepelné zaťaženie by jej nemuselo robiť dobre. To zvýšené tepelné zaťaženie. No na spotrebe by sa to určite, to by bol prvý a asi efekt. Spotreba nie je vec bezpečnosti, povedzme. Ale keď chcem ako šetriť, tak... Alebo že mi strelí tá guma napríklad. Ale ja to beriem tak, že chcem šetriť, lebo si neprezujem pneumatiky. Takže už aj na tú spotrebu v podstate pozerám tým pádom, lebo príklad Chorvátsko je dlhá trasa a či miniem x peniazy, alebo skrz to, že mám tú letnú pneumatiku, teda tú zimnú pneumatiku, miniem viac. Tak akože to by bol asi jeden parameter, na ktorý by som sa aj ja osobne pozeral. No ale ako samotná konštrukcia, keď není poškodená, tak v podstate by nemalo dojsť k porušeniu tej pneumatiky, pokiaľ není vyslovene praskliny, sú není niekde v dezajne, ktoré, jak hovoril tuto kolega, že by mohli narušiť tú konštrukciu tej pneumatiky. Bude vysoká spotreba, keď zaprší, tak môže byť tá pneumatika nebezpečná, alebo v tých kritických situáciách. Idem s rodinou, mám naložené plné auto, takže asi by som sa pozeral skôr na tento faktor, ako na to, že ušetril som na neprezutých. Aby to teraz nevyzeralo, že ja spochybňujem tieto bezpečnostné parametre, ale snažím sa pozerať na život ako realista. Ale ak chcem šetriť, tak začínam uvažovať o celoročných pneumatikách. A toto je veľmi vážna téma, ku ktorej som ešte nepočul jednoznačné stanovisko v podstate ani od výrobcov, ani od predajcov. Tak teraz, páni, vás poprosím, v akom stave je celoročná pneumatika aj z hľadiska zákona, aj z hľadiska techniky, aj z hľadiska predaja a výroby? Dobrá, já budu mluvit teda za nás, za výrobce, hlavně ve značce teda v koncernu Continental, protože každý výrobce může mít tu filozofii postavenou trošku jinak, tu komunikační, nebo tak, jak to vnímá i v rámci toho svého koncernu. My, Continental, vlastně jsme pro sezónní výměnu pneumatik, to znamená v létě v letní, v zimě zimní, jo, tak aby jsme zachovali vlastně vždycky ty nejlepší vlastnosti pro to dané období, jo, protože vždycky ty produkty jsou specifikované tak, aby fungovaly v těch nejlépe v těch typických podmínkách, ať už je to zima, ať už je to léto. Nicméně byli jsme jedni z posledních, kteří vlastně šli do toho segmentu celoročních pneumatik v rámci toho prémiového segmentu. A teď je ta strategie taková, že i když jsme v tom celoročním segmentu, jakože, když to řeknu, jedni z posledních, tak se snažíme brát na stejné úrovni, co se týká toho vývoje, jak letní pneumatiky, tak zimní pneumatiky, tak i celoroční, že do toho dáme opravdu to nejlepší, co máme. Ale zase já teďka zhrnu, zimní, teda celoroční pneumatika je vždycky kompromis, ať už v létě nebo v zimě, takže nejde udělat samozřejmě pneumatiku tak, aby předčila letní pneumatiku v létě a zimní pneumatiku v zimě. Ale z hľadiska zákona je použiteľná celoročne aj počas zimnej prevádzky. Máte ich označené? Áno, u nás, co se týká vlastne celého sortimentu, ať už je to ve značce Continental, Baru, Matadory, dalších, tak všechny celoroční pneumatiky plní zimní legislativu, to znamená, že mají označení M plus S i tu sněhovou vločku ve skalním masivu. Jo, ta u nás ještě není úplně nezbytně nutná, ale třeba v Německu už legislativa vyžaduje i tento alpský symbol, takže vesměs my máme všechny celoroční pneumatiky certifikované tady tím alpským symbolem. Ale nesmíme zabudat, že musí mít samozřejmě hĺbku vzorky podle zákona, ako zimnou zime. To je ono, to je ten moment. No a vy ako obchodníci, technici sa na to ako pozeráte? Motoristi navyše. Ja by som to zobral tak, v podstate, že mám jedno auto, ktoré mám, prezúvam ho pravidelne na letné, na zimné a v rodine, ak by som mal druhé auto, s ktorým sa chodí po meste, keď není sneh, alebo keď teda není veľká vrstva snehu, tak by som si na neho obul možno ako celoročné pneumatiky, ak by som chcel ušetriť. Čiže po obchode, na úrad, niečo do školy odviesť. Pokiaľ není vyslovene kalamita, tak by som to bral. Ale mal by som jedno auto, vyslovene prezuté. Sme dostatočne veľká krajina na to, aby sme mali aj severné, ale aj južné oblasti, povedzme. Čiže buďme realisti,
v južných okresoch, ako je rok dlhý, často sneh už pomaly ani nevidia, alebo je to taká nízka vrstva snehu. A dokonca ja si myslím, že samotný sneh, možno ani problém nie je skôr ľad a teplota, ľad a zmrznuté povrchy, lebo v tom snehu by som povedal, že ešte tie záberové vlastnosti ako tak, aj brzdné, ale ako náhle sa z toho vytvorí rovná ľadová plocha, tak už to môže byť problém. Ja bych to třeba taky doplnil s tým, že mám vlastní skúsenosti s celoročníma pneumatikama. Ten záber, když potřebuji někde vyjet nebo se vyhrabat, tak ty záběry vlastnosti na tom sněhu jsou docela na vysoké úrovni. Oproti tomu je trošku úskalý, když potřebuji projet třeba zatáčku, tak přenos té boční síly je u těch celoročních pneumatik trošku na nižší úrovni než klasická zimní pneumatika. A samozřejmě tam je důležité ještě podotknout tu směs, jo? Že ta směs je spíš, nebo aspoň v našem případě, blíž těm zimním pneumatikám, to znamená, že je flexibilní i za těch nižších teplot a má docela dobrou přilnavost k povrchu vozovky. Jo, jak když je tam ten led, tak relativně ta přilnavost je tam lepší než samozřejmě na letní pneumatice, podstatně lepší, ale není tam tak bohatý lamelový systém zase jak u té zimní pneumatiky, takže vždycky je tam nějaké to omezení ze strany tady toho parametru. Ale souhlasíte, že celoročné gumy jsou stále naléhavější téma. Asi se aj na vás obracejí zákazníci s touto otázkou. No, tak ten nárůst je každoročně jakoby vnímatelný v tom prodeji i v tom zájmu zákazníků. Tam je podle mě jenom jeden ještě důležitý ten zlomový bod si uvědomit, že v létě ta celoroční pneumatika je s tou hloubkou rezenu v pohodě, ale nesmí zapomínat, že pro zimu i tu celoroční bych měl používat jenom maximálně do hloubky těch 4 mm. Takže tam stejně dochází takovému tomu zlomovému momentu, že v létě s nima jezdím, mám tam 3,5, ještě bych mohl na nich jezdit i další léto, vlastně teoreticky, ale v zimě už bych s nima neměl jezdit. Takže i když jsem na suchu teoreticky, je to po 4 mm, je zima, správně legislativa určuje ty 4 mm a platí to samozřejmě asi i pro ty celoroční. Takže pak je otázka, co udělám ten moment, jo, jestli si zase teda přezu na zimu, nebo si koupím nové a vlastně vyhazuju i tyto. Je tam takový zlomový moment, který by si měl ten i zákazník uvědomovat, že měl by to ideálně trefit nějak v té sezónnosti správně, což nevím, jestli se podaří. Rozprávať sme chceli ešte aj o tej konštrukcii pneumatiky, to znamená aj o tom, ako s tým súvisí, povedzme, označenie, ako čítať. Tak skúsme veľmi stručne vysvetliť našim divákom, že ako čítať aj označenie tej pneumatiky, aj ako je vlastne ona dnes moderná pneumatika konštruovaná, povedzme, v porovnaní s 30-40 ročnými starými gumami OR35. Môj obľúbený príklad. Se přiznám, že takovou historii ještě nepamatuju. Já jsem tady tyto pláště nezažil, ale jako standardně, když se podíváme na ten řez, já ho nebudu úplně popisovat do detailu, ale jenom pro ilustraci, aby vlastně zákazníci nebo uživatelé viděli, co všechno se v té pneumatice skrývá pod tím černým obalem, že to není opravdu jenom nějaká lisovaná pryš a jsou tam i další důležité komponenty, které vlastně plní jednotlivé funkce. S tím, že když pominem tu historii, když se používal ještě diagonální pneumatiky, tak dneska už... No tak pamätáte si, no vidíte, no, to jsem z doslechu a z technické literatury, ale osobně jsem na takových pneumatikách už nejezdil, protože dneska už nebo už delší dobu se používají čistě radiální konstrukce, to znamená, že ta textilní kostra je pod úhlem nebo navazuje na ty patní lana pod úhlem 90 stupňů od patky k patce. To je ta základní nosná složka té pneumatiky, může být, já nevím, z polyamidu, jsou různé kombinace třeba ještě s aramidem pro větší tuhost, větší stabilitu. Pak máme provedení třeba jednovložkové, dvouvložkové, že jsou tam dvě vrstvy, jedna vrstva. Máme vesměs ve standardní konstrukci dneska dva ocelové nárazníky, které se křiží pod úhlem třeba 15 až 25 stupňů. Na konci už se dneska standardně používá vlastně nultý nylonový nárazník, je to vlastně nylon obalený gumárenskou směsí a je obvinutý vlastně od ramene k rameni po celé šířce té pneumatiky a pak teprve vlastně tam nastupuje ta běhounová část, ve které je vylisovaný dezen a kde ta pneumatika vlastně je v kontaktu s vozovkou. Vy máte i vzorku, tuším, jste přinesli, takže okrem obrázka ještě, máme i takto. Vlastně to, co můžeme vidět,
tak nějak na té obrazovce, tak máme i tady v reálu, aby člověk viděl, jo, ty jednotlivé materiály, jednak ty textilní kordy, ocelové kordy, jednak ty jednotlivé pryžové části, jak v oblasti běhounu, tak v oblasti bočnice. Co se týká toho běhounu, tak ten sám osobně se skládá z tří druhů směsí. Nemyslím tím, že by byla jedna směs třeba uprostřed, druhá v ramenech, ale je to o tom, že máme takzvanou běhounovou směs, která je v kontaktu právě s vozovkou a udává nám právě ty jízdní vlastnosti, to znamená přilnavost na suchu, na mokru, opotřebení, kilometrový výkon. A pak je tam podběhounová směs, která nám zase eliminuje přenos tepla z toho běhounu na samotnou kostru nebo na ten první nylonový nárazník a ta nám ve velké míře dokáže ovlivnit i valivý odpor. Takže to je druhá složka té běhounové, toho běhounu, která nám ovlivňuje tady tyto parametry. A pak je tam ještě třetí, jenom tenká extra lepivá vrstva pryžového materiálu, která zabezpečuje dokonalé přilnutí právě k té kostře, k tomu nylonovému nárazníku tady v tomto případě. Takže opravdu na první pohled to, co nejde vidět, tak se skrývá ještě spoustu dalších důležitých komponent v té pneumatice uvnitř. Jo? Pak jsou tam samozřejmě patní výstuhy. Důležité je toto nikdy nevidět, to bychom mohli uzavřít tuto tému konstrukce. Že toto, keď vidíte, už nie je dobré. Stává se to, bohužel, jo, i vlivem... Možná právě, už to pak možná neuvidí. I vlivem třeba tady to nastavení podvozku, geometrie, dřív první z té pneumatiky lezly dráty, dneska už první z toho poleze tady ten textil, ty nítě, takže opravdu dávat si na to potom... Dobre, poďme teda trošku sa pozrieť aj trošku, čo je na tej gume napísané a prejdeme aj k tým štítkom, pretože aj tam sa mení systém označovania, už sa za posledné roky niekoľkokrát zmenil, opäť sa pripravujú nejaké iné informácie, takže čo na tej gume vieme čítať? Tak máme tam štandardné rozmery, začneme asi s tým. Tam vidíme šírku, profil pneumatiky a priemer pneumatiky. Ten profil, ináč veľa ľudí si... zamieňa s milimetrovým označením, keďže šírka sa v podstate označuje v milimetroch. Je to také zvláštne, lebo každý ten údaj je v inom tom. Čiže máme šírku v milimetroch, máme profil, ktorý je v percentách voči šírke a potom máme priemer v palcoch. Pre istotu v inej ďalšej jednoduchšie. Jasné, hej. Aby sme to mali jednoduchšie. A potom tam máme označenie vlastne indexu nosnosti a váhy. Asi dôležitý parametr. Čiže tiež celkom dôležitý parameter, veľa ľudí o tom nevie. V podstate riešia len na ten základný rozmer, čo je v podstate šírka, profil, priemer. Ale myslím, že keď si niekto pozrie samotný technický preukaz, tak tieto veci tam nájde. Ano. A treba podľa toho, či nie, určite nie nižšie čísla, tak povedzme. Nie nižšie, lebo v technických preukazoch bývajú zapísané nižšie, ako sa štandardne vyrábajú pneumatiky. Napríklad tu máme rozmer 205-65-16, napríklad techničáku 91V. Ale v technickom preukaze by mohlo byť napísané 87H, príklad. Ale v podstate pneumatika 87H sa nevyrába. Alebo sa vyrábala možno niekedy dávno. Tak už ani nezoženiem, hej. To, čo sme sa teda bavili predtým, tak v podstate je zaujímavé to označenie, to DOT, to môže zaujímať teda ľudí. Je označené najprv 8-miestnym kódom, čo je v podstate kód výrobcu a potom je štvorčíselné označenie, ktoré označuje dátum výroby pneumatiky a máme tam týždeň a rok, čiže prvé dve čísla sú... To sú posledné 4 číslice z dotky, sa začínajú dvojciferným číslom týždňa a roku. A roku. Ja, jestli to ešte môžu doplniť, byla tady řeč o nejakým, když to řeknu, doporučení výrobce nebo o schválení výrobce v rámci toho load indexu a speed symbolu, ktorý je uvedený potom v technickém průkazu. Tak jak bylo řečeno, opravdu ten index nosnosti nikdy nesmí být nižší. Jo? Vyšší může být, dneska je trend, prostě máme pneumatiky s vyšší nosností, takzvané extra load. Co se týká toho rychlostního indexu, tak ten vychází z konstrukční rychlosti toho vozidla, ale je daný výrobcem. Nicméně je tady ještě označení M+S, které v naší legislativě, myslím si, že tak je to i na Slovensku, udává pneumatiku pro zimní provoz. Nicméně tady to označení nemusí zcela odpovídat tomu, že
pneumatika má požadované zimní vlastnosti, protože to označení není podmíněno nějakým záběrovým testem. Víte, že tam ještě většinou zimní pneumatiky mají u toho M plus S nebo na té bočnici takzvaný piktogram sněhové vločky ve skalním masivu. Ten už je právě podmíněný, že pneumatika splňuje záběrové testy a může to tam dát výrobce na základě až tady toho provedeného testu. V souvislosti tady s tou zimní legislativou, když budu mluvit za české zákony, tak vy můžete na svém vozidle použít pneumatiky s nižším rychlostním indexem. Máme to aj my, ale nesmie byť nižší ako konštrukčná rýchlosť vozidla maximálna. My máme teda výjimku, my môžeme použiť i nižší rýchlostný index, než je konštrukční rýchlosť vozidla, ale musí táto informácia byť vzorném poli řidiče. To znamená, že pokud máte už moderní vozidlo s nejakým displejem, tak si tam naprogramujete tu maximální rýchlosť, aby vám to vyskočilo pri překročení, anebo my sme vyrábili takové doplňkové nálepky. Nálepky. V praxi už, myslím, som to nikdy neviděl, že by si to někdo vylepil, ale aspoň jako symbolicky, jako doplňková informace, to tam bylo někde na té palubovce jako možnost A to je právě jenom jeden ten parametr, který se v tomhle případě jakoby vyňal a znázorňuje se tomu řidičovi na to, aby si toho byl vědomý, ale on by si měl být vědomý i těch ostatních parametrů, jo? To znamená vůbec, co měl za, jakoby, za třídu pneumatiky, jestli má zimu, jaký má světý, jak to má napoukalý. Toto právě všecko, to, co jsme už tady několikrát zmiňovali, by měl si ten řidič uvědomovat, že nejenom to, že má nižší rychlostní index, eventuálně v tom, jako v tomhle případě, ale všechny ty parametry, že jsou i proměné a prostě být si vědom. Ona ta nálepka, co si já pamätám z testovacích aut, často byla, že 190 km za hodinu, čiže to je podle mě skoro až zbytočná informácia, že nemůže mít 190 a viac. Ako povedzme to, že si musíme uvedomiť, čo mám obuté, ako to funguje a podľa toho sa, sa prispôsobí. Veľa ľudí povie, že vedia, nepôjdem 210. Jasné, rozumiem, len proste tá informácia bola menej dôležitá ako to, že uvedomiť si, aká je tá guma, aká je stará, aký mám vzor, ako to môže fungovať. Ale chcem sa dostať ešte k týmto štítkom, aby sme aspoň trošku prebehli, že aké sú tam povedzme zmeny aj tých kategórií ekologických alebo ekonomických kategórií. Jestli můžu, tak já bych teda jenom uvedl tady novinku pro letošní vlastně sezónu pro rok 2021, kdy došlo k takové aktualizaci těch stávajících štítků v rámci labelingu. Na té levé části můžete vidět aktuálně ještě teďka platný štítek. S tím, že tam máte vždycky údaje o valivém odporu, nebo spíš respektive koeficientu valivého odporu a brzdné dráhy na mokru. S tím, že další parametr je hlučnost pneumatiky, kterou vlastně vyzařuje ta pneumatika do okolí, je tam reprezentována nějakou hodnotou v rámci decibelů a symbolicky jsou tam vybarveny jednotlivé čárky za tím pomyslným reprákem. To znamená, dneska je takový standard, dvě čárky za tím reprákem. Ten labeling byl vlastně nastavený Evropskou unii tak, aby nás jako výrobce pneumatik pořád tlačil zlepšovat jednotlivé parametry. To znamená, my už od listopadu 2016 nesmíme vyrábět pneumatiky, které mají hlučnost, která je reprezentována třema čárkama za tím pomyslným reprákem. To znamená, dneska už máme strop vlastně ty dvě čárky. A postupně ty kritéria se pořád zpřísňují. To samé už, když se podíváte na malý update pro letošní sezónu, tak v rámci vlastně toho koeficientu valivého odporu už nevidíte kategorii F a G. Ta už tam obsažená není. Jednak to Gčko vlastně jsme úplně odbourali a u toho prvního labelingu teďka aktuálního byla kategorie D prázdná. Bylo taky přelomový vlastně milník. Oproti tomu, to si pak ještě ukážem, dneska už v té kategorii D budou zařazené jednotlivé pneumatiky, ale je tam ten posun, jo? Zase se to zpřísňuje, ty kritéria pro ten valivý odpor, který zůstává a samozřejmě zůstává i ta brzdná dráha na mokru, kde nám taky odpadla ta kategorie G a F. Jo? Ještě k tomu máme potom trochu faceliftovaný tu symboliku hlučnosti. Už to nebudou ty pomyslné čárky, jako které tam budou zvýrazněny, ale bude to vlastně kategorie A, B, C, zase jako nebo klasifikovaná tady těma třema písmenama, s tím, že tam bude uvedena i ta absolutní hodnota v decibelech.
potom, protože ten labeling za mě teda nedostatečně informoval zákazníka o zimních vlastnostech dané pneumatiky, protože i zimní pneumatiky byly testovány v rámci standardních regulí pro brzný výkon na mokru, ale nic nenapovídalo tomu, jaký budou mít záběr na sněhu, případně na ledu, takže to jsou ty další kategorie, kdy tu sněhovou vločku velmi dobře znáte, je to nějaký trakční test, který pneumatika musí splňovat, aby byla označena tady tímto symbolem, a ještě je tam jeden piktogram přilnavosti na ledu, který bude ještě doladěný a dále specifikovaný. Tady potom jenom, když u toho zůstanu, tak vidíte, jak se nám změnily ty jednotlivé třídy v rámci toho valivého odporu. Tady nám to plus minus ta kategorie D vlastně úplně vypadla, jo? Že to byla hodnota na 12,5, kterou už nesmíme vyrábět. Jo? A zase se nám to trošku posunulo o to Dčko, které už teďka není prázdné, ale je posunuté. Takže vlastně je to teďka trošku jinak poskládané, nicméně zákazník se pořád bude orientovat, jo, podle toho nejlepšího hodnocení v rámci těch jednotlivých kategorií. Toto si myslím, že není ani úplně tak pro ty koncové uživatele důležité pamatovat si tady nějaké hodnoty, protože... No nám stačí to farebné označení, alebo teda minimálně, keď se snažím mať lepšiu gumu s lepším valivým odporom, tak se blížit ku kategorii A, aby jsme to tak zjednodušili. Je to tak, já se přiznám, že zase, když jsme tady nakousli nějaké ty sportovnější pneumatiky, tak tady ty hodnoty valivého odporu pro, já nevím, řeknu ty ecoliny nebo pro ty naše prémiové třídy, budeme se pohybovat v kategorii třeba AB, jo, ale problém nastává právě u těch sportovních pneumatik, kde, když to řeknu laicky, čím víc ta pneumatika lepí, má lepší přilnavost z povrchu vozovky, tak tím má horší kategorii. Jo? Tam jde trošku ten protiklad, jo, který je limitující. Samozřejmě přirozeně. Rozumím, tam třeba, aby ta guma prenášala tu Ale sílu. Zase věřím, že ten valivý odpor nebo ta spotřeba není důležité pro ty uživatele, kteří se chcou rádi rychle a sportovně nemůžem, a bezpečně nemůžem čekat, že na Porsche budeme mít spotřebu jak na tézičku. Existuje na to samozřejmě platná legislativa. Na druhou stranu nejsem si úplně jistý, to si asi můžeme říct, že jestli to také nebo není, že na tom neexistuje ale kontrolní orgán. Co se týče toho, to znamená, že je to na zodpovědnosti samozřejmě toho výrobce. Alebo jinak že to zařadí správně. Ak sem vtrhne nějaký asijský výrobce a nalepí si ty nálepky podle svého... Je to také kontroverzní lehce, ani netvrdím, že to tak je, ani nechci podezírat jako vůbec, jakoby, že tady vnáště nějakou tu, ale jakoby, že kontrolní orgán na to podle mě teda neexistuje zatím. Čiže toto si viac méně výrobce sám deklaruje? Ano, protože kontrolní orgán zatím, pokud se nepletu, nebyl stanovený, ale existují přesné procedury, na základě kterých probíhá to měření. Jo? Většina těch výrobců má svoje měřící, když to řeknu, zkušebny, dráhy, tak, aby potom mohl klasifikovat ty své pneumatiky, které vyrábí. To samé i Continental v rámci vlastně Kontidromu v Německu. Máme tady ty jednotlivé měřící zařízení k dispozici a my teda, aspoň když budu mluvit za nás, se snažíme, aby ty hodnoty odpovídaly té realitě. To tak bylo myšlené, že samozřejmě ty světoví popřední výrobci to asi dělají tak, jak je, ale protože se na trh dostávají různé značky a neexistuje na to vyloženě to, že ten kontrolní orgán, tak u některých těch značek jsem byl trochu opatrný, jestli věřit tomu, co tam někdy možná je. Jo, tím samozřejmě myslím ty běžné značky. Bo čínské Ačko nemusí znamenat to, co je Ačko u nás. Takhle to bylo myšlené. Jo, to znamená, že přesně tak. Ačko tam neznamená Ačko tam. Páni, ďakujem veľmi pekne. Pochopili sme, že pneumatika je veľmi komplexná súčiastka, napriek tomu, že vyzerá veľmi jednoducho. Ďakujem, že ste boli v našej Top Speed aréne. No a my sa opäť verím, že nielen na tému pneumatik a bezpečnosti stretneme so zaujímavými hostiami na budúce. Ďakujem pekne. Ďakujem.